pěkná neděle, to je hodně v práci. Jdeme naživo. Dobrý odpoledne, vážení diváci. Motosezóna nám pomalu začíná a s ním spojených spoustu závodů. Jedním ze závodů je i 18. motosprint Vodňan tady na jihu Čech. A my se jdeme podívat do depa na závodníky a na jejich přípravy do samotného závodu. Jedním z důležitých faktorů je i sebekontrola a meditace a příprava na samotný start. Dalším úkonem na samotném motocyklu je odlehčení, aby motocykl neměl příliš váhy. Kdo odlehčí, bude rychlejší. Důležitostí je příprava i hnacích kol motocyklu, kdy správná volba zubů a i počet nám přidá na výkonu na samotném startu. To bude ona, každý zub se počítá. Pokud máme zvoleno hnací kola, je třeba i důležitost správnou váhu motocyklu při startu. Máte na to nějaký vzoreček? Více závaží, více akcelerace. Pro mě je důležitý hlavně zrcátko. Nevím, co zrcátko teda na samotném závodě pomáhá, ale každý to má jinak. Aerodynamika je další důležitostí, aby motocykl přesně splňoval tvar a souhru se samotným závodníkem. Je třeba příprava samotného závodníka. Dost dobrý je i odtučňovací manévr. Tady pán stále leží. Hlavně to zrcátko. To je moto, které je důležité. Závodníci a motocykly jsou na 18. motosprint ve Vodňanech připravení a my s motoristickým pořadem HEN budeme 17. června u toho.